vieš čo, no neviem, či to bude rýchle, ako nezrýchlíme ti to. A keby si potreboval, môžeme ti to spomaliť, že by to trvalo dlhšie, hej. Kolik hudby se má napsat, že jo? To je otázka, že my jsme měli takový mental exercise jsme si udělali s Honzou, vlastně jsme jako kolikrát jsi ochotnej si poslechnout jedno CDčko. A tak jsme si říkali 10krát možná, než tě začneš tvát, jo? Že máš prostě jedno CDčko a nezvíš nic jiného. Tak jsme si říkali, že vlastně každá ta skladba by měla zaznít maximálně v ideálním případě 10krát. Bude tam za celou tu dobu. Gameplay, a budou nějaký části tichý a podobné věci. Tak jsme dospěli k názoru, když jako mělo to být 50 hodin, že jo, gameplaye původně, takže když uděláme prostě 5 hodin soundtracku, tak to tak nějak plus minus autobus vyjde. A s tímhle jsme do toho vlastně šli. Takže to je jako rozsah. A potom části. Tak to bylo jasný, že prostě nějaký věci budou příběhový, nějaký věci budou jako reagovat na to, v podstatě, co se v té hře děje. Takže jsme si udělali takový seznam kontextů, jo, v podstatě, jaký se budeme pohybovat. A bylo to dost na nás, jo, jako kolik vlastně té muziky tam nakonec bude. A jako jasně, že byly nějaký důležitý věci, cutscény jsou jednoznačně jako tam si to vynutějí, že jo. No. To jo. A já si pamatuju, ještě takhle, samozřejmě s Danem jsme tam mluvili, on vlastně původně nebyl jistý, říkal, kdybyste jako, jsme se ještě vykali, ten říkal, kdybyste neměl čas, tak byste nám dělali jako muziku jenom k těm filmovým sekvencím a my jsme tam možná řekli pak někomu zase jinému, že by nám dělal in-game hudbu a tohle. Já jsem říkal, ne, to já bych právě chtěl dělat všecko a na to konto teda jako najmout Adama určitě taky. A Dan nám potom udělal jako design dokument pro nás vlastně na hudbu, jak si to představuje. Bylo to takový jako typicky jeho, jo, velice stručný, ale konkrétní naprosto věci, že jo, takový vlastně jako když bylo potřeba, tak je to z toho šla nějaká emoce, třeba vždycky třeba nějakým řádku nebo tohle. A dalo se z toho de facto jako rekonstruovat nebo sestavit jako kompletního představu o muzice. Já jsem to teď nedávno našel a prošel jsem to jako jedno po druhém a v podstatě skoro všecko jsme udělali. Jedna věc, co tam není, co je hrozně těžký, stealth je hrozně těžký. Jo. Protože je hrozně těžký, aby hra věděla, že hráč stealthuje. Jo, protože když máš stealth, tak vlastně je potřeba, je potřeba reagovat na to, co chce hráč. A ne, což nemusí být úplně přesně, jako přesně to též, jo, protože jako víš, že to, že stealthuješ, to víš ty. A to vlastně jako, my jsme to měli, že jako stealth znamená, že vlastně co, tak člověk jako jde do dřepu, aby teda nebylo vidět, to začne mít tohle. A co když se on prostě jenom jako crouchnul, protože chtěl něco podlíst, nebo se chtěl někam podívat, nebo prostě z nějakého důvodu se jako zrovna tam chce třeba dřepnout, jo, ale nemá v úmyslu ten hráč nic jako špatného, že by to neměl být viděn, jo. A my začneme hrát stealthovou muziku, to přece nedává smysl, jo. A druhou stranu někde, kde opravdu půjde krást, a my mu taky nebudeme hrát tu stealthovou muziku, a to je zase taky blbě. No právě, no. To jsou problémy, na který člověk pak naráží vlastně každou chvíli, že něco by hrozně chtěl, má super nápad, tak by to šlo udělat. Ale nejde to zdetekovat. Jak to zdetekovat z té hry, prostě jakým způsobem z toho dostat, což byla teda hlavně Adamova práce a někdy přišel jako prostě s geniálníma řešeníma věcí. Vím, že to nakonec tak fungovalo, ale třeba způsoby, když se měnily lokace, jako typy lokací, tak něco si řešil třeba podle toho, jak znějí kroky toho Henryho, že jaký se pouštějí, pamatuješ se na to, jaký se pouštějí zvuky? Podle povrchu. Jo, to jo, například, ale... jo, takovýhle jako to úplně, já jsem myslel, že tam budou nějaký jako švedečky, že na mapě přece a on tam potom půjde a tohle. Takže tohle bylo jako dost teda složitý. Jedna věc je, že se samozřejmě jako to zadání může nějakým způsobem měnit v průběhu času, v průběhu toho vývoje. Často, protože se zjistí, že nějaká věc tam nově přibude, nebo naopak potom blíže vydání už se teda ty věci naopak rušejí, že se to nestihne a tak dál. Ale pak jsou prostě věci typu, si pamatuju, já jsem se například chodil ptát AIčkaři to měli na starosti, jak dlouho bude trvat skip time. Jo, takový to, že to teda objeví ten orlov, jak teď to tiká, posune se teda velice rychle čas. A oni mi to prostě furt nechtěli říct. Já jsem se jich ptal jako první rok vývoje asi 3krát, a druhý rok vývoje asi 4krát, a pak už jsem se jich ptal co 2 měsíce a oni mi furt neříkali nic a Vegeta to měl na starosti a ten říkal, ty vieš čo, no neviem, či to bude rýchle, ako nezrýchlíme ti to. A keby si potreboval, môžeme ti to spomaliť, že by to trvalo dlhšie, hej. Takže prostě, že by kvůli muzice případně to třeba udělat, že by to jako trvalo místo 10 vteřin, každý hráč samozřejmě už by zase hrál, od toho tam ten skip tam je, aby trval co nejkratší dobu, že jo. Ale že prý, kdybych potřeboval, tak jako kvůli muzice, že to klidně protáhnou. Tak to jsem se vlastně nedověděl až do konce hry a do konce vývoje. Takže my tam máme 10 minut muziky jako na skip time, pak jsem počítal s nejhorší alternativou.
která byla v začátku úplně a teď to je tak, že klasický skip ten trvá asi 5 vteřin, takže jsem nevozil vlastně vůbec skoro nic z té hudby. To se stává. Přitom je to prostě jako obrovský kus muziky, který je plně adaptivní, prostě reaguje na asi po 3 hodinách je to rozpracovaný, že jo. Jiná muzika je pro ranou noc, jiná pro pozdější noc, svítání, dopoledne. Ale zafunguje to v jedné věci, protože to začne hrát a pak je tam vždycky ten jako hezký úvod do té denní doby. To je pravda. A to funguje hrozně pěkně. To je pravda. No, takže jako... Máme teda 10minutový, to je myslím nejdelší track z Stream Soundtracku. To tam máme.